Takže lidi, maminka teda už odchází. Co jste probrali? Řekla ti něco? Neřekla mi vůbec nic, jo, řekla mi vlastně jednu věc. No. Jakou? Abych neskončil na ulici a začal hledat práci, ale tak. Nic jiného, protože... A ty co na to říkáš? Já jsem to odkejval. A? A to je všechno. Pojď si sednout. Pojď si sednout. Hodný, nehodný synu. Jinak teda ty věci jsou ti veliký, co jsem no, dával. Tím, takže tady máme ještě, já nevím, teda komu by to celá mohlo tady vždycky bejt. Tady jsou karkasy a tričko, ale to je veliký, to je veliký. Takže my jsme se zavali kafíčko, no a jedeme někam jedeme. Monča teda ví kam. Ty vůbec netušíš kam? No a nechte se překvapit, sám jsem napnutej. My teda říkáme Boba. Já myslím, že jo, že nejde takový hlupý, jak byl do teďka. Tak počkej, víš co já to řeknu klasicky? 70-30. Já říkám, a ty samozřejmě nevíš, takže nemůžeš říct, jo, ale... Když to nevím, tak 50-50. Klasicky. A to je, řekl bych, velice vyčúrané. 50-50. A teď na rovinu. No. Máma to ví nebo neví. A jestli to ví, tak dobře zatloukala, protože já si na ní jsem poznal, že? Ví? Ale jako, no, tak dobře zatloukala. Fakt to neřekla? Ne. Vůbec ani zmínka, nic. Takže uvidíme za chvilku online výraz. Takže máme trošičku, řekl bych, malinkou změnu. Likvidátor ucucává. Jo, protože to nechávám tady všechno, musím jenom jednu cigarku se mohlo tak, ty si třeba ty šaty, klidně si tady, jo, ty se pak převlíkneš, ale zatím můžeš pak se převlíkneš až na tom místě, kam jedeme. Tam se až třeba převlíkneš v klidu. No a chce navštívit svoji bývalou lásku. Ty vole, a ty jsi byl... Ty tam ti dávali čočku, víš, docela v tom plochu. No nic. Jako polehčilo. Takže tady si jako někdo prdnul a já jsem to samozřejmě svedl na tebe teď. To asi nebyl já, ale... Tak samozřejmě nemůžeme říct, že to byla Monča. Ale... Ale počkej, jsi tam do dýma potřebu elektro. Opět? Ty jsi byl předtím. Vy furt močíte. Monča už taky kolikrát jsi močila, Mončo? No a já teď jdu po druhý, víš to. Tak běž močit, počkej, já dám stopping. Takže, povedlo se, teď už můžeme říct, že to jsou tekutiny, ne kriminálnický, ale tekutiny už normálně... Pivní. Jaký? Pivní. To jsou pivní. Tak, co se ti vybavuje, když tady jdeš touto uličkou, cestičkou? Mně se vždycky vybavuje... Mně vybavuje, no. Takové tady šlo včera. Jo, takhle si to vybavuje? No. Mně se vždycky vybavuje, když tady jdu, takzvaný zvláštní to pazvuk. Ale si počkej. A, no. Že ho nepustili, že ho pustili až na 4 dny. Jo, tak pojď a pojď trošku stranou. Ale počkej, ty to musíš potvrdit. Ty to musíš potvrdit. Hele, už jsi mi zase urval kapsička. Po druhý, jsem si ji sešil. No. On to umí šít, já jsem si to sešil sám a on mi to... Fakt? A proč mi to nesešiješ? Mončo. Ježišmarja. No, pojď. No a já právě... Jo. Ne, Aleši. Já tam byl Libor, tam byl Borda, už jak to tam není. To je krásný. A zahrajeme takový jako smutný výraz trošku. A to nemávnu až potom, jo? Tak pojď ještě. Už jsi rozcvičenej. Ono to je Mončo. Už jsi rozcvičenej? Co? No takže Mončo, bohužel já tě tady nechám. Nechám tě tady, pak si tady ještě vezmeš ty druhý šaty. Čau, ale takže já tě nechám. Jo, nepustili ho. Až příští týden. Až příští týden, protože já nevím, nějaký tam bylo něco v papírech, takže... Nic, hele, takže my jsme si dali moje kafíčko a... Jo, krásný, líbí se ti. Počkej, ty mě nevidíš do očí. Co? Co tady, nebyl tady někdo? Není tady někdo? Co? Jirka tam nebo kdo to tam jde? Co? Kdo tady má ta lehátko? Normálně... Tady máš lehátko, máš si opalovat, proč si neopaluješ? Kdo teda jsem seděla? Debile, že komu jsi řekla debile? Mně nebo svému bývalému? Jemu.
Takže jeho mamka mi napísala, že ho se mě pustí. Volá Vycházky, ale jenom se mnou, já ho musím hlídat, mám ho na starosti a jenom na chviličko musím si ho odvíst. Mami, splnil jsem, co jsi mě přikázala. Tak, co bys chtěl říct své bývalé? Nic. Dej pusu aspoň. Tak, vy si tam jedete svoji romantiku. Jdeš tam dozadu se podívat? Zase jdeš čůrat? Jak teda furt čůraj, non-stop čůraj. No, takže herci si řeknou svoje, což... Jo, ty jdeš čůrat jako? Úplně jako čůrat. Já nevím, co teď tady mám dělat, když všichni čůráte, co mám dělat? Počkej lidi, takže než se Monča vyčůrá, jak vám ukážu třeba... Co vám ukážu, hele. To je zajímavý. Kleště. Jinak teda Mončo, já ti můžu říct, že ty šaty ti vůbec neslušej teda. Seš Jelko? Mně se zdá, že ty šaty vůbec neslušej. Co? A sluší to myslíš? Co? Já jsem se zamiloval. Tohle, že neslyšíte úplně s těma botičkama, fakt masakr. Takže co? Co? Sešelka, opět sešelka lidi. Takže co my? Než oni se tady spolu takzvaně... Budete se milovat? Máte to na dlouho? Budete se milovat? Číslo. Čísilko. Takže co, Mončo? Co k tomu tady řekneme? Co? Bude to nějaká láska opět nebo něco? Nebo si myslíš, že tam je jenom láska, jako, že bude? Co? Co myslíš? Víš, co to znamená Mendě Píčava? Mendě Píčava? O maďarský umíš, já jo? Mendě Píčava, to znamená, ta Píčava mě něco jako napadá. To znamená, když Pička, počkej, co by to bylo? Mendě Píčava, nevím. Přeložíš nám to? Tak je suší slovo. No tak to můžeš. Pojď. Mě to šeptej. Co? Mě to pošeptej. To znamená, že z toho... Jak? Je to všechno na píču. Je to všechno na píču, jako? Hm. Aha. Jo. Něče ho spalá lidi. Co tě baví? Nebaví? Co tě přestává bavit? Slyšel? A právě ty máš také tu nabídku, jak jsme se bavili. Vše. Uvidíme, co z něj vypadne. Ale to má hlavně. No, že byste se, no mají to, víš co. Tak, máme tady hluché místo, takže budeme s Mončou se líbat oficiálně třeba. Jo, jinak máš teda krásný náramek, můžeme pochválit. Tak, jak to vypadá, mládeži? Chceš tady nechat? Ne, jdu. Ale my si potřebujeme se zařídit v rychlosti a když tak se tady vrátí, tak se sem vrátí. Jo? Pojď, my už jsme tady úplně natěšený na tebe. Zatím čau. Co? Nevím. Žádlí? Ne, ještě Monika jde s námi. Monika jde s námi. Tak co? Co jste pohovořili? Nic. Ještě mám peníze na víno, říkám. Řekla ti to? Jo. Ty máš peníze na víno? Jo. A ty? Co? Co jsi řekl? Jede vám se běžela v autě. A ona? Když jsi do auta? Ne, že počká. Hele, to přesně říká Monča, to jsi říká přesně. Takže tě chtěla klasicky takzvaně stáhnout olováčky. Jo. Tak. Na výzvě dělá jen sedí a chlasta, prosím tě. Není schopná umít ani dvě pohára.
Hele, už teď nikdo. Takže ty bys měl zálusk, či bys tady byl také? Já ti vidím, že máš zálusk. Máš zálusk. Nemám, jedem. Ale říkám, uvidíme, pokud řekne, že ne, tak tě sem vrátím. Jako takhle, řekl jsem mi, že se dneska vozu, to se vozu. Ale... Jo, tak kdyby náhodou ti sem vrátím, myslím si, že pokud se sem vrátíš, tak dneska jsi na nule lováků, klasicky. A jsi klasicky v 8 promilích, pokud se vrátíš. V promilích nevím, ale v 0 to taky nevím, protože jsem vůbec neřekl. Já jsem mi řekl, že má teda pár zrumy. No, ale ono to z tebe dostane. Ano, ona to umí. Ale ani předtím, když jsem si to tak nedostala. Ne? No ale pokud si dáš vícero alkoholu, tak je možné, že úplně ale si já nespomeneš. Jako, já neříkám, že se dneska napiju to, ale nenapiju se tak, abych se nepamatoval nebo dělal blbostí. Co to tvoje peníze? Můžu třeba pak nějakou část k sobě uschovat, kdybys pak chtěl. Ale já ale furt pevně věřím. To no, už říká i máma. Aby si se schoval u ní. Jo. A ty? Já jsem říkal, ať mi může věřit, že to neprošustruju. Prošustruješ? Takže to uvidíte samozřejmě za chvilku dalost. Ne, děkuji. Takže lidi, Likvo už vám ještě po cestě řekne, to mi to mají chcíplo. Ano. Sice nevím teď, kam jedeme, ale to je jedno. Teď prostě říkám jednu věc, jako na... Nechci prostě urážet prostě pardubické věznice nebo to, ale řeknu jednu věc. Představte si, 100 lidí na oddíle. 100 lidí čeká na záchod a těch záchodů tam je 5 pro 100 lidí. 6 sprchových koutů pro 100 lidí. A na to, abyste se vysprchovali, máte třeba 2 hodiny pro 100 lidí. Takže ta hygiena a tohle to všechno, tam je úplně, když pro mě tě řeknu, pět. Takže jak se třeba dostal ke sprše? Tam si... Každý den se dostal nebo? Jo, ne, tam jsou sprchy úterý, čtvrtek, sobota, neděle. No. Takže to není každý den, takže přes den, když se prostě ne, jako přes ten den, tak je takhle teplo, každý spocený všechno se chce vykoupat, takže tam je velký nával všechno. Takže každý prostě dopředu. Pak jsou zůstávají bytky, protože to nejdíl se chtěl vykoupat. No. Tohleto, ale tohleto prostě vězenská služba neví. Ať je to Pardubice, ať určitě jsou to jiný kriminály. Ale ta hygiena prostě něco otřesného. Prostě nezlobte se na mě, jako když máte jako 5 záchutků na 100 lidí. Ráno máte vstát a každý, kdo jdete... Jak to funguje teda? Jak to funguje? Kdo tam je dřív nebo jak? Kdo tam je dřív? Jo, ale že i rozhodce nebo hajzl nebo... Hele, kolikrát se stalo normálně, že prostě potřeboval úprav akutně, tak co ti zbylo? Zase prostě kýbl, vysel se do kýblu. No. Pak jsou teda, že jo, po sobě, když jsi byl normální člověk. Na celo jsi tak normálně myslel. Ne, jako na záchod, jako záchodový ty, že jo. Kabince nebo? Ne, kabince, ty byly plný, ale jako prostě bylo to jako... Chodba jako, no, jako chodbíš na záchodě. No, no. Ale prostě jako... Hygiena prostě úplně na nula. No, ty jsi teda říkal, jak to bylo všechno přeplněný a ty lidi, takže teď, kdybych tady nebyl, tak co bys udělal to první věc, jak jsi říkal? Kdybych tě tady nevyzvez Mončou, co bys udělal? Co bych udělal? Šel bych normálně do prvního krámu, který bych potkal. Co jsi říkal? Koupil bych si, ne žádný to rychlás, ale máme pivo, cigára a šel bych si sednout někam do parku v klidu. Protože na tom, ať jste vězní nebo to, tam nemáte kousek soukromího. A jděte kamkoliv, na chodbu, na jídlo, prostě koupat se všude prostě lidi. Tam nemáte, nejste minutu o samotě, žádný soukromí, nic, aby se si mohl srovnat myšlenky v hlavě, třeba co budete dělat po výkonu testu, to prostě nejde. Protože začnete uvažovat, přijde někdo, hele prosím tě, nemáš tabák, dáme tohle, já ti dám tady papírky na ubalení, prodáš mi snídaně. A furt dokola a dokola každý den, to je prostě na zblbnutí. Ale my to nechápou, když tam přijdou třeba ty poprvé trestaný, který je jim třeba 20 let. Je tam, byl tam i týpek, kterým byl 18 a dostal 9 roků. A jim 18 let a dostal 9 roků. A co si myslí, že s tím dokážou ty lidi? Nic. Prostě pustí ho úplně jako, když to řeknu blbě, debila. Protože bude zvyklý prostě stát na režim, stát tolik a v tolik, rvat se o záchod, rvat se tam o kus chleba. A to je zatím vše. No ještě si tam poslední věc, drž si to, a poslední věc, no. Takovou, která mi samozřejmě napadla, trošičku sexuální. Pokud máš nějakou potřebu sexuální a chceš se takzvaně
Slušně se řekne onanie, to se řekne slušně, že jo, slušně. Si potřebuješ jako ulevit sexuálně. Jak to udělat, tyhle? Pod peřinou v noci nebo jak? No, tak když... Pod dekou nebo jak? No, tak máme šporňák a jdeš na hajzl, že jo? Jo, takže no. To jde, ale co když tam teď sere někdo před tebou a ty chceš si pustit porňáka? No, tak asi v, no, pustit, v tu chvíli, když tam někdo sere a přijdeš tam, tak ti to asi v tu chvíli přejde. To je největší antikoncepce, pokud chcete samozřejmě lidi třeba onanovat, tak si běžte po někom, kde vlastně byl na záchodě a měl brutální srágoru. No, jako když jich tam bylo třeba 30 lidí a jdete po nich, jako jo? Jo. Jo, takže to je úplně luxus, jo. Hlavně se nevošávají ty zdi, protože tam jsou sami takový ty, víte co, no, extrementy, jo, takže na to si jdete pozor, no. A někdo jí dobré chutnání. Jo, dobré. A za chvíli ujíte už klasicky.